Václavské náměstí zažilo poprvé ve své historii den bez aut. Alespoň na pár hodin se tak mohlo stát bulvárem, kde mají prostor jen pěší, cyklisté a kultura. Automobilová doprava byla odkloněna a jak se ukázalo, nikdo s tím neměl problém. Ukazuje to obyvatelům a návštěvníkům Prahy, jak by to tady mohlo vypadat a mělo vypadat. Konec konců i na tom dnešním vyklizení vidíme, kolik aut je tady naprosto zbytečně, protože se stalo módou si zajet na Václavák, udělat tady okruh a jet zase mimo. My se domníváme, že na Václavák patří pouze auta rezidentů, auta zásobování, které přijedou, odjedou a zbytek tady nemá co dělat. Pražané se mohli seznámit i s projektem revitalizace celé plochy náměstí. Na otázky týkající se projektu odpovídal jeho autor i zástupci města. Jedním z nejčastějších dotazů bylo, kdy se konečně začne. Horní část Václavského náměstí by teoreticky nemuselo nic limitovat časově, protože bylo nedávno rozhodnuto, že ani do horní části Václavského náměstí pravděpodobně nebudou jezdit tramvaje, tak v tom okamžiku by se vlastně odbourala podmínka propojení s Vinohradama, tím pádem jako realizace změn na magistrále a mohl by vlastně horní část Václavského náměstí být samostatným stavebním celkem. Takže potom by mohlo být třeba do roka už začít stavba. Chuť s tím něco udělat vidíme jak na straně městské části Praha 1, tak na straně magistrátu. Pan primátor osobně se do toho opřel. Symbolem plánovaného sklidnění se stal právě den bez aut a ten by se měl pravidelně opakovat. Souhlasí s tím nejen rezidenti, ale i místní obchodníci a hoteliéři. Když jsme to vysvětlili, tak nejenom, že vyjádřili pochopení, ale mnohdy i velkou podporu, propagují tu akci, pomáhají nám a tak dále. Zase nemůžu říct, že by všichni hned jásali. Reakce, to je to nejdůležitější, co teďka přijde a podle toho můžeme vyhodnotit tu akci a podívat se na to, jak bychom ji mohli opakovat, v jaké formě bychom ji mohli opakovat, jak často. Dnes jsme tady začali uvažovat o tom, že by také mohly vzniknout večery bez aut. Představte si letní večer, pátek nebo sobota, kdyby se třeba v 7 večer Václavské náměstí podobným způsobem zavřelo třeba do 1, do 2, do rána.